Rodinná atmosféra, usmívaví příjemní lidé, konec konců jako vždy. Tak takové jsou všechny akce obce Bulhary. Jednou z těch nejvýznamnějších je každoročně také Den obce. Den, kdy Bulhary oslavují své občany. Oslavy začaly již v pátek podvečer. V pátek byl duel vín, byla taková výstava vín místních vinařů a k tomu vlastně nám hrála cymbálová muzika Vojara. Přišlo spoustu lidí, bylo to krásná akce. V sobotu vlastně to začalo jako vařením gulášů, které začalo ráno. Ve 2 hodiny jsme měli kouzelníka, potom jsme měli vystoupení maďarského souboru, národopisného souboru Hrozenek, byl dožínkový průvod, byl to velmi pěkný povedený den. Vlastně v 8 hodin večer nás čeká revival Michala Davida a Olympiku a potom bude hrát DJ. V neděli bude akorát mše v kostele a bude tam vlastně odjezd našich přátel a večer bude vysílání letního kina. Vraťme se ale k průvodu. Hlavním sobotním bodem programu byl dožínkový průvod obcí, kde krojovaní nesli věnec jako poděkování za všechnu tu zemědělskou dřinu na polích a ve vinohradech. Průvod měl jednu velkou raritu, která se jen tak nevidí. Co se týká dožínkového průvodu, tak to organizujeme takovým způsobem, že vezmeme veškerou techniku, která se na tom podílí a samozřejmě na práce, která je v zemědělství. To znamená práce jak na polích, co se týká kombajnů, odvozců, lisů a samozřejmě dalších, až končí to pluhem a samozřejmě válím tak, aby se upravila kompletně celá zem a samozřejmě se tam objeví technika do vinohradu, protože ty lidé to nevidí každý den tady tu techniku a neví, co je to práce v zemědělství. Předávání dožínkového věnce, jaká je to tradice? Tak poslední léta se to stalo takovou tradicí asi 5 let. Pokud svaz zahrádkářů pořádá dožinky, tak mě předávají automatický dožinkový věnec, protože je to za tu práci, kterou děláme jako a pro vesnici a pro to okolí, protože hospodaříme na větší míře od Dolních Věstoň až Politnický park, takže tady vždycky se tato akce stane. My to samozřejmě podporujeme, buď to bývá u nás na jídelně, anebo to, pokud je akce Den obce, tak se to přitom sveze a samozřejmě posponzorujeme tady tu akci a jsme rádi, že něco takového se tady dělá a hlavně, aby to vydrželo i pro ty generace, které přijdou po nás. Den obce je nejen oslavou zemědělské dřiny, ale také oslavou mezinárodních přátelství. Jak vznikla přátelská spolupráce s Bulharami? Hogy kezdődött ez a együttműködés Bulharival, ez a barátság? Ez egy nagyon régi sportbarátság. A focistáink jártak össze egy közös tornára, Bogyára, Szlovákiába, és egy nagyon kedves polgármester kollégámnak köszönhetem a barátságot Bulharival. Bogya polgármester Antal Béla ismertetett össze a Bulharinak a vezetésével, és vele is voltam itt először, és azóta már Bakony Sárkány és Bulhari testvértelepülések. Pred 10 rokmi futbalisti začali hodit bodze zo Slovakia a vtedy pán starosta Antal Béla, vtedy bol starosta, on spoznal aj Bakon Sárkány, aj Bulhary, takže odtedy spoznajú. Co se vám úplně nejvíc líbí v Bulharech? Mi tetszik legjobban Bulhariban? Nagyon kedvesek az emberek. Mindig szívesen fogadnak, nagyon szép a kultúrájuk, a népművészetük, és a táj gyönyörű. Ľudia sú veľmi príjemní, veľmi srdečne nás čakajú, a že kultúra veľmi páči a ten ľudová kultúra, čo je tu. Veľkým gurmánským lákadlem bylo i utkání ve vaření toho nejguláše za veľmi spravedlivých podmínek. Organizačne to bylo docela náročné, pretože sa prihlásilo 10 týmu. Mou starostí bylo zaistiť vlastne všem stejné podmínky, to znamená zaistiť stejné maso a stejné ingredience. Potom každý tým vlastne si mohol ešte přinést něco navíc. To, co prostě tomu jejich guláši dodá tu vítěznou ingredienci nebo tu vítěznou chuť. Velmi hezkou tradicí na těchto slavnostech je vyhlášení čestného občana obce Bulhary, kdy vedení obce poté poděkuje za odvedenou práci. V letošním roce toto ocenění získal pan Bohumír Čápek. Já jsem překvapen úplně. Včera nám akorát syn sdělil, že
tady máme přijít večer, ale nevěděli jsme, o co se jedná. Páteční degustace vín bulgárských vinařů by mohla být zároveň pozvánkou na blížící se otevřené sklepy v Bulharech. Páteční degustace byla od místních vinařů a chtěli jsme použít i místní odrůdy, které se v Bulharech pěstují. Zaměřili jsme se na historii, původ jednotlivých odrůd, odprezentovali jsme i jednotlivé vinařství a chtěli jsme, aby ta degustace, která celkově sčítala 16 horků, byla pestrá. A které to jsou ty typické místní odrůdy? Tak ty přijďte osobně zdegustovat a popovídat si u pohárku vínka s bulgárskými vinaři v pátek dne 26.8. na otevřené sklepy do Bulharska.